Takže od doby, co krásku milostí spatřil, nestíš kolo se mu již ani spolovit tak jako dříve. S veselou tváří vešel k babičce do chaloupky a se ho zeptala. No, jak si pořídil? Dobře, babičko, dobře, odpověděl milostí a Perlí ukazoval. Ty jsi šťastný hoch, nyní můžeš směle jít do zámku, neboť kráska bude tvou ochránkou. Budete-li v něčem mé pomoci potřebovat, víte, kde jsem. Sotva to dosekla, přišli pro milostína starší větvy a opedli ho k červenici. Ani zlata, ani stříbra nespatřil jako v otcovském zámku. Černým mramorem bylo všechno vykládáno. A místo četného služebnictva stálo tam po různu jen několik velkohlavých trpaslíků. Uvnitř přišla jim naproti stará, sehnutá, škaredá žena. Ach, jak pak mám takovou babu milovat, pomyslel si milostí. Tu se přitočila krátka a očkem mu pokynula, aby se nemračil. Rychle tvář jasně přistoupil k bábě a nyní ji pozdravil. Ta si rozměřila od hlavy až polů a pravila. Jen hezky poslouchej a nebudeš se tu mít zle. Až si odpočineš, dám ti práci. Po takovém laskovém přivítání odešla zase bába provázena velkým černým kocourem. Bylo opravdu našemu milostivému úzko v tom tmavém zámku. Vzpomněl si na svou dobrou matku a na svého laskavého otce a slzy mu po tváři padl jako zrna prachu. A hrachu taky. Krásku napadlo, proč ty skvíl? Nechal ho plakat a po chvíli mu přistoupil se slovy. Drahý milostí, když budeš plakat a stískat si, bude to pro tebe mnohem hůře. Buď veselý, zapomeň na všechno, já budu s tebou a budu tě rozveselovat. Jak jim to bude možné, jak jim to bude možné, já budu tě rozveselovat, jak jim to bude možné. Ta zpívala mu krátce. Milostínci tedy dá říci? A již za několik dní miloval každý zámku dobrého, veselého a přívětivého mládí. Kráska mu pomáhala pracovat, zabavovala jej v prázdných hodinách, takže ani nespozoroval, jak dny, měsíce, ba i léta utíkaly, protože byla v umění černokněžnickým od babičky dobře vycvičila. Nikdy se z toho tak netěšila jako nyní, když tím princovi přinášela mnohé blahé chvíle. Kráska by byla dobře, že starání z dobrého zmilostí nezamýšlí, ale doposud se ještě nedopídila, co zlého to má být. Jednoho dne šla k babičce a ptala se jí, my s jiným také, co se s princem má stát. Inu, zlatá děvečko, odpověděla babička. Jo, osud je smutný, povím ti to, ale nesmíš nic vyhradit. Znáš to přes svou pěstounku, jak je zlá, skoupá a zlata chvíla. Dlouhý čas zkoumala, jak by to udělala, aby smrti ušla. Konečně by zkoumala pomocí mocných duchů, že musí dobrovolně dostat nevinného 20letého mládence a ten, že musí být z královského rodu. Tomu musí po 3 dny ukládat práci. Když ji vykoná, ztratí ona všechnu moc a právo k němu. Jestli ale ne, má ona 3. den o půlnoci nazbírat 9 kvítů, uvařit je
Mláden se zabí, jeho teplou krev a srdce s kořením smíchat a z toho náboj nemrtelnosti uvařil. Aby ale byla jistá, že má nevinného mládence, musela se prince zmocnit úplně mládí, což se jí u otce Milostínova lstí podařilo. Dala tedy prince zlou mocí unést, aby ho zde vychovala. To ji však nebude nic platno. My se musíme všemožně přičinit, aby mu neublížila. Ty jediná ho můžeš vysvobodit. Já bych to tak ráda učinila. Jen kdybych viděla, Počkej jen, až bude čas. Poradila jí dobře babička. Milostí mezi tím neměl ani nejmenšího stání, co s ním stará bába Hanušina. A vždy se k ní vlídně choval, jako i ke všem ostatním. Čím více však přicházel dole, tím více se mu přebývání v černém zámku protivilo. Jen krátka ho tam poutala. Tu stále více a více miloval. Přes jeho nechuť bylo léta tak rychle, že mu do 20 jen 3 dny scházelo. Již nastala doba, kterou krátka s hrůzou očekávala. Šla tedy k babičce, aby se s ní poradila, co má dělat. Proměň se dnes večer v myšku. A zalez pod postel pěstounky. Tam uslyšíš, co bude dělat. To také večer krásně učinila. Co pak jen zítra Milostínovi tam za práce, aby ji nevykonal. Stala se stará svého muže a dodala po krátkém rozmýšlení. Pošlu ho na dříví. Myška ráda, že jí, co na mláčka čeká, vykradla se zase pryč a pospíšila k němu. Milostíne, až tě zítra stará pošle do lesa, nedělej si z toho nic, já ti přijdu na pomoc. Když ráno Milostín stál, vešla k němu čarodějnice a řekla, teď půjdeš se mnou do lesa a tam ti práci ukážu, budeš makat. Na to mu přikázala vzít dřevěnou sekeru, pilu a motyku a on šel za ní. Když přišli hezký kus cesty za zámek, baba se zastavila a pravila. Jak daleko zde ten kus lesa vidíš? Tak daleko, její do večera musíš porazit, dřevo rozštípat a do sáhu urovnat, jestli to nebude hotovo, bude s tebou zle. Skamenělý zůstal Milostín stát, když ta slova od čarodějnice slyšel. Ona se však po něm ani neohlédla a rychle odešla. Co měl s dřevěným náhradím dělat? Sedl si tedy na trávní a očekával krátku. Když slunce stálo nejvíc, přilétla bílá holubička a posadila se vedle něho. On ji chtěl vzít do ruky, ale v tom objímal krátku. Teď už mě pust a zůstaň sedět. Až za tebe práci udělám, pravila něžně krátka. Asi za minuty začaly se stoleté stromy krásat, neviditelné ruce dřevo se zali štípaly a sáhy rovnaly a dříve než Milostín poobědval, bylo všecko vykonáno. Kráska byla mocná čarodějka a přikázala k milenci, aby o tom nikomu ani slova neříkal. A po tobě holubičky, ta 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 ta
uletěla. Hubičky, babama, dala mu bílý a křídla měla štílý. Díry za ní naštívala a těsně moc ho milovala. Milostí a kráska, to je velká láska. Tak se přepotal bílý křídle nad lesem a milostí byl rád, že práce hotová. Podívala se stará velice, když na večer přišla pro prince a viděla, že je zprací hotová. Neřekla však nic. Doma se však vyptávala, kdo u mlstína byl. Nikdo ale o ničem nevěděl. Musela mlčet. Večer letěla od chaloupky k zámku malá muška a zrovna do komůrky, kde stará spala. Kam pak zítra toho kluka pošlo? Řekla muži čarodějnice. To já ači nepovím, odpověděl mu. Půjde v lov. Pošli ho na lov. A byla po chvíli stará. Muška odlédla k milostínovi, aby ho připravila na druhý den. Ráno přišla se bába k milostínovi a poručila mu, aby šel s ní. Dala mu dřevěnou motiku, rýč a lopatu. Přišli až k jednomu rybníku, u něho se zastavili. Zde, řekla stará baba a ukázala na velkou louku vedle rybníka. Který kopáš já. A rybník do ní stáhne, s ním pak zlatou a stříbrnou rybu musíš ulovit. Milostín se ale jak bába zašla, bez starosti na zem posadil a myslel na krásku. Byl by blázen, aby s dřevěným nářadím do něčeho se pouštěl. Poledne přiletěla zas holubička a prince potěšil. Nic se neboj. Všechno za tebe udělám. Zašeptala mu kráska. Na to své čáry máry prováděla. Jakoby tisíc krtků v zemi rylo. Počali se kolem dokola na louce dělat jamky tak dlouho, až na místě louky byla hluboká já. Ještě průtok k rybníku a jedním nábalem voda tekla do jámy. Papa, netrvalo to dlouho a byla plná. Na to roztáhla kráska stín a v tu chvíli se v ní sepetala. Jedna zlatá a druhá stříbrná ryba. Dala je princovi a přikázala zase, aby jí neprorazoval. Divila-li se bába první večer, podivila se druhý ještě víc, když viděla všechno v pořádku. Když nevěděla, co si má myslet, když se doma poptávali, neviděl žádný, kdo by princovi pomáhal.